Dobrý den, tady je Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince a dnes odpovídám na tuto frekventovanou otázku. Chci číst českou knihu, ale nevím, jakou si vybrat. Je skvělé, že chcete číst české texty. To je důležitý krok ve vašem studiu češtiny. Protože kdo čte česky, ten trénuje slova, trénuje gramatiku, trénuje stylistiku, trénuje ortografii a může poznat české reálie. Číst česky je super rozhodnutí. A teď, co číst? Moje rada. Začněte číst adaptované texty. To jsou reálné texty, upravené pro studenty češtiny pro cizince. Jejich jazyk je jednodušší. Máme hodně takových knih od úrovně A1 až do B2. Najdete je například na téhle stránce. Najděte svou úroveň a vyberte si knihu, která je pro vás zajímavá. A ještě pár tipů, jak číst. Čtěte ideálně každý den 5-10 minut, to stačí. Na začátku si můžete vybrat knihu o jednu úroveň nižší. Například teď studujete úroveň B1 a vyberete si knihu úrovně A2. Je to dobré pro motivaci a myslím, že budete dobře rozumět. Nepřekládejte každé slovo, nepotřebujete to. Přečtěte si nejdřív celý odstavec nebo celou stránku, abyste znali kontext. A potom přeložte jenom ta slova, která se často opakují a jsou důležitá pro příběh. A hlavně nenechte se odradit. Na začátku bude čtení těžké, možná nebudete dobře rozumět. Ale vydržte, nevzdávejte to, čtěte pomalu, ale čtěte. A uvidíte, že za 20-30 stran už to bude mnohem lepší. Tak a teď je čas na vaši českou knihu, kterou si vyberete.